Tak čau, to lidi, tady je Michal a Zekir. Dobrý. A po strašně dlouhé době, zase někde po téměř půl roce, vás vítáme u dalšího videa z Minecraftu a jsme tady na našem Let's Build světě. Měsíce. No to ne, naposled jsme hráli v červenci spolu, na začátku. A máš listopad. Já jsem včera pozeral. No tak jo, a tady začínáme teda nový projekt, minule byl World Tour k tomuhle celému světu, zároveň jsme dokončili přístav, takže začínáme nový projekt, taky, co pak je to za projekt? To je velký strom. Jo, tady to vidíte na cedulce, tak jo, čili asi pouštím stopky, dneska máme sobotu, 25. listopadu, 1 hodinu odpoledne, tak stopky běží, pokud se nic nepokazí, máte dlouho videa Zekirův pohled. Bylo mi to dost dlouho přesvědčit, aby jsme šli na Minecraft. Teďka jsme hráli vodko. Mně se to celkem dařilo. Venko nebylo špatný, ale ty týmy. Myslím, že Zeky už nezačíná chápat, proč mu říkám, že nehraju o víkendu. Mně se dařilo. Jo? 140. S 0 damage. Tak jemu se nedařilo. To je moje hra. To je jeho. To je jedno, prohrál nám to. Nebo ta ES3 na tom Ensku. Jak nám to on prohrála. 3-6 patří o tom, takže to je jedno. No a měl 2-7-34. Já tady play mám i uložený, takže to bude vidět. No nic tak jo, takže Zekir. Máš nějaký shadery? No co jich vypal. No. Takže, jak bysme to chtěli mít? Říkali jsme, že bychom zhruba pod to, jak byla ta cedulka, že jsme měli kmen a koruna by začala teprve na tom a chtěli bychom to něco ve stylu tamhle těch stromů. Jinak ještě teďka, když jsme začali natáčet, tak jsme tady hráli malinko za kamerou, tak jim tady rozšířil tady tu cestu k rozhledně a tady jsme o blok posunuli tady ty schody. Tak jo. Takže, chceš mi takhle široký ten kmen? Tak asi, teď tam to je kolko, to je 2x2. Tam to, no mám pocit, že jo. Káš? Jo, 2x2, to tady je. Já mám 5. Víš, to já asi taky ne. No, zkusíme. A, já jsem mám 5. Já zapnu nějaký shader. Jaký zapneš? Nevím. To je to například. Nevíš, jak vysoko byla ta cedulka? Já jsem se nějak rozjel a... asi jsem to už předpískro. Možná to by mohlo stačit. No jsi... tak to asi. Tak jo. A co máš třeba za shadery puštěný? Čeká pět 13 ultra. Jo. Ty asi hráš nejčastěji, co? No, tak většinou ty je high. To tam velký rozumě, a to tam je rozdíl trošku u osvětlení. To je všechno. A točíš teda v pořádku? No. Dobře. Tak je to vidět pravo dole. Hej. Vy se zvukem? Ta půlka tam pozřela. Počkej. To už se nevidíte. Co? Chceš to dělat z tohohle? Tak... tomu se to asi hodí najvěc. Asi jo, tak počkej, tak... já jich nejdřív udělal příčný, ne? Že jsme udělali jakoby kříž, co ty na to? Z každé strany jeden řádek. Tak pojedeš? Tak počkej, já ti řeknu, aby to nějak tak zase se dělalo, jo? Tak jeď. Ještě. Jeď. Vydrostej 10. 10? Zkus přidat ještě 5. Máš? No. Tak pojď sem nahoru za mnou a pojď se podívat. Mě přijde těch 15 akorát, co myslíš? No. Takže 15, jo? Radši to propočítej. Co, těch 15 nebo těch 10? Tam je 15. 1, 2, 3, 4, 5,
7, 8, 5, 8, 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 14, 15. Takže tady ještě teda přidat 5. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Pojďte to radši spočítaj, já s tím šejdrami nevidím ty čiary. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. To už si snad spočítáš, ne? No to jsem už počítal, ty jsem ještě do tak na random. No asi to je, že takhle spojíme, ne? Tak já mám tuto část těch od druhou stranu. OK. Tak, dobře. Nejdřív asi pojedeme takhle čtverec, ne? Nebo chceš dělat po plochách? No, tak já nevím, budeme to vyplňovat nebo to necháme dutý? A jak to asi vyplnil, ne? Tak... Já to ještě tak udělám přesto, takže... To bude rychlovka. No tak, no vlastně na film, tak... Možná vyplnit ty moje Wordedit. Wordedit nevím, jestli to je. Mám pocit, že ne, že Wordedit mám v tom serveru, co mám tady v počítači, tady myslím, že na té stránce Wordedit není. Nevím, jak můžeš to zkusit si vzít se Kirku a zkusit se podívat. Tak je, tak dej Phil a napíš ti to tam. Že se to dá. Já jsem napísal jméno Phil a ještě tam napísal Ičko, Xko, Zetko. Že musíš napsat celou řadnice, já to potom udělám. A už si na zkušenosti. Ok. Jak se to volní, to je jistý. Nebo tam zvědavě, jak to bude to, až to bude hotový. Jak se ti to bude vlnit? Pojď jak kdybys byl na drogách. No a nesnad? Já jsem jednou koukal na to tvůj pohled, ty jo. A jsem z toho točil hlava, jak to tam všechno vlní. To asi až budu hrát se šejdrama, jak to půjme vypnutý. Co? No to vlnění. No tak to si nevypneš. Vypneš? Dá se tam vypnout. A to tam vždycky v těch, se kterýma jsem hrál dřív já, v těch se to dá vypnout. Už jenom teda zjednout, tě se volně iba trošku. To si trošku prepošej, kdy na mrmě, pss, taky těž v pohodě. No, to není. Já si myslím, že si na to nezvyknu na to vlnění. No je možná, jo. Jak jsi to měl, když jsi s tím hrál poprvý? No tak vytráš, tak si to až tolik nevšimneš. Dobře, že jsem, když jsi třeba v lese a tam to máš mrtě, tak... Tak je ty se i bez tím obrazem, tak to až tolik vlastně nevšimneš. A jo. V džungli by to bylo jiné asi. Můžeš vyzkoušet tam jedné. Potom. Jak tě tam spadlo FPS v té džungli. Tak já už mám teda zničit FPS, to je toho celkem dost. Teď se nám to pozadí, tak to... Já nevím, koukal jsi tenkrát, jsme hráli s Lenem ty dvě parkour mapy. Po prázdninách, koukal jsi na ty videa? Asi ano, alebo trochu. A já bys věděl, bo... Když to byla mapa pro nás, když to byla mapa pro nás dva, tak... A když jsi měl svoji hlavu, tak... Tak... Čím máme tady to, takže teďka... Jak vysoký? 4, 5... Počkej, já se zase pám na tu z dálky, zase by to nějak se dělalo proporčně. Hej, já bych to zvýšil. To není skoro vidět. No... No, takhle asi. Kolik to je? Jsem 9. 9? Sportiv 8, myslím. Asi jo. Takže 8. A počkej, počkej, že to i ten jeden spodní, nebo to je 1 plus 8? No, je spodní. Jo, takže jakoby 7 nahoru. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Co? To z 11. Co mi spadne v PSK? Já jsem říkáš takhle tyčím ty rohy. Teď.
Já se pořád zase džungli. Kolik to toho půjde počítat? 1, 2, 3, 4, 20. 5, 6, 7. Určitě to tam však zvolení. A jsi na okraji nebo jsi přímo uprostřed? Tak trošku jsem, no. 5, 6, 7, tak máme vytyčený rohy. To je až takové hrozné, to nie je, když jsem to takový. Jo. Tak nějak to už by se dalo robit cestu, já si myslím. Já chci teďka udělat ty obvody, pak to udělám ten vnitřek. Nej, budeme stavět ty kmen nahoru, nebo necháme kmen, že bude končit tady na tom začátku? Tak nevím, uvidím. Ale asi bychom to nechal tak tyhle. OK. Já chci udělat tady ty rohy, tady ty obvodový, pak pojedu, pak to udělám přes chvíli. Pak udělám přes chvíli i to ostatní už. Vždycky to chci takhle vytyčit, prostě abych věděl. No. Kolik máš dneska času? Já dneska máš něco do třetí. Okej. No kam jdeš potom? Kolik. Może nie trzeba przyjdzie, może nie. Tak, na hoku mamy tę jedną stronę. Dupam, że on nie spadnie serwer, to chyba jest całkiem dosyć wypełnić to. Nas na chwilę nie spadnie. Ale možná budeme mít další projekt. Tady to počítám, že bude tak na 3 na 4 díly, co myslíš? Možná ani to ne. No. Tím, že to budeme dělat přes spolu, tak bychom to mohli mít celkem rychle, možná na 2. Teďka máme natočeno 11 minut. Taky má zase muté. Klasika. Taky bez muté to by snad ani nebyl on. Že zeky? No. Tak. Jak to nová škola, už tam se čtvrt roku, tak chci si o něco podělit. Co? Pohodě to je. Jo? Já díky. Jinak pro ty, kdo by to neviděl, tak taky jde na IT škole. Doufám, že jsem nic nepokazil, když jsem to řekl. Co? Doufám, že jsem nic nepokazil, když jsem to řekl. Co bys to pokazil? No tak. Ale proč jsem tu slyšel někde pavouka? Aha, už vím proč, pojď se dolů. Máme mob trapku! Yeah! Tak jo, takže já to tam udělám přes to fil, jo. Počkej, hop. F3. My to máme minus 171. 101. Pozor. Opět 1. A na druhé straně. No, možná by se mohl na to, že tady bejte jdu na to, jestli se chceš bugnout. Tak to by si mal dodovaně. A jo, vidíš, dobrý nápad. No tak bych to ještě tak udělal znova, no to už by to nehrozilo. Počkej, vlastně tady takhle. Tu. Nebo takhle vlastně. Počkej, jakýž to je? To je něco druhého rohu. Leaves 1. Musím o tom, dobré. Naproti sobě. Já jsem byl v jednom rohu, to jsi nějak ztratil. Fail,
141, 95, 21, 21, jo, díky. Yes. Jdeme na to. Tak, máš jsem enter. O. Víš, kolik jich bylo? No. 6727. Já už jsem jo. Pěkný, ne? No. Skoro 8000 bloků. Proto má tam dávat všechno. Co? Toto všechno tam dávat. To by bylo možná navíc než na 4 díly. Zase to budeme mít stejně? To už jsem dal méně, asi 7 nebo 6, nevím. Chceš to jako zmenšovat? Možná těch 7. 3, 4, 5, 6, 7. To je vyšší než rozhledna, ty krása. Už teď jsme skoro na úrovni rozhledny. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak jo, že se pojedeme ty okraje. Až to bude straně v tom, kdy to furt mutovat. Co budeš mutovat? Zvuk. Tak to nemusíš, ne? Tak to potřebuji na tom, ať víc hlasu jako moje. Já jsem zvědavý, jak to bude vypadat, ty krása. To je hodně velký stan tohleto. Co FPS ještě furt drží? Když se dílají toho hejbe tolik? Já mám šejty teraz. Ne. Stavy po... Bylo to... Počkej si tam grafiku na plnost. Tails, trees, fast. Ty vole, to vyzerá divně. To máš neprůhledný, ne? Hmm, tak to jsem to někdy vyhrával a to je radost. Ne. Zvykat si na to těla stas. Taky je mezi smart a venci. A v čem to je? Ty studia jsou smart, super. Tam já jsem nastavení grafiky, že to ještě víc, tak nebo já nevím. Smart, venci, je tam trošku rozdíl těch dírkách. Jo, je to to jistě. No tak vidíte to na zakrově pohledu, takže... Jedno. No a co teda? Začneš teďka trošku víc hrát MCčko? Tak uvidím možno, je. Možno. Co je možno? Nevím. Vidíte, nemám rád, když tady to říkáš. Tak já za chvilku budu mít tu svoji stranu hotovou, ať jsi na tom ty. Budeš ti pomoct? Tak. Mohl by se možná častější, no. Včera jsem si pozrel ten náš šlec byl třeba. Který? Ten... Vlad? Aha. Co to je? Aha. Aha. No, on to je vlastně přespěl, ty vole. No, do prdele. No počkej, já to se bude rozpadat i dole. Do řidi, co to je, kurva? Teď by to nemělo dělat, ne? My jsme to taky položili, jako by my. Já nevím, asi ne.
Ježíš, to je blbost. Ty vole. No počkej, ale bude se to rozpadat dole? Nevím, tak tam jsou nějaké ty ale... Dobře, že ty jsou dole. A já pozerám ty let, co to tak tohle města a aha. Tak trošku fail, no. Aspoň to třeba lidi pobaví. Počkej, já si říkal, jestli to začne někde bude. Je to se rozpadá? Jo, tam. No právě, je to pěkný napad. Ty vole, tady je díra. Ty vole. To je díra, že do ní zapadnu. Ježišmarja, Zekir. Podívej. Tady se něco stalo. Ty vole. Tak toho asi mě, no. Tak jako on to půjde, ale. Robíme ten strom dutý asi. Dobře, že potom to... A tam stačí do 3 vrstvy za to, iba to nebude vidno. Co chceš, že ti vyplňovat takhle 3 vrstvy? Tyjo, tady je díra, tyjo, že by se tady člověk měl zabydlet. Co tím, že se nerozpadá i to, co jsme položili my, ty vole. No, vidíš rád. Počkej, tady je ještě díra, ne. No tak ti to si nepomůže. Ty kmeně tam. Tak jestli někdo chcete poradit, jak stavit dům ve stromě, tady máte 100% návod, jak to udělat. Tady díra, že tady člověk může zabydlet, ty vole, a být tady nějakých 100 dílů. Ty vole. A já jsem měl fakt ale za to, že by to mělo vydržet, jo, ty. Jak to, že to... Hej, já jsem měl fakt za to, že by to mělo vydržet, ty vole. A ne, work edit, myslíš, že by to fungoval? Tak... Teda se taky tím pádem fungovat nebude, co? Nebo... Myslíš, že jo? Jo. Ale jako... Jo, tak to mě teda dostalo. Tak jsem ještě... To do vrchu a potom to nějak vyřešíme. Asi. OK. Počkej, jak by to vypadalo, že tam bude dupý? To svítí teda, to svítá. Tak když tam dáme přemýšlím. Když jsme se na dvě vrstvy. To dám teda například tady. Co to ještě furt rozpadá? Ty tři jsou v pohodě. Jo? Ty se tři tak to nevidno. Káš? A jo, tak dáme 3. Tak potom na konci až asi. To tak upadám začal. OK. Robíme teraz toto. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7. Další straně, jak já to udělám. Dážeš tak prosím tě zase den? Díky. No tak. To by nebyl náš odbyt, aby tady nebyl nějaký fail. Si to robil jedno vyšší. Jo. Tak teda jsem dal už iba 6. No co to máš pohledat? Aha. Tak aby jsme řekl. Nevadí. No ještě, aby ti to vodil. Ježíš, jak mi tady to chybělo. Čo? Takhle spokojitě si hrát, stavět. No. No to by to nechybělo. Ne, ale to je to v pohodě. Tady jsme takhle začínali přece. Tá, to mě štve. Já
ale ja úplne pozerám, nejaké to moje miesto a ja, že ladne, nejaký buď svetlo, tak si to nemám praviť. Aha, diera. A ty trabáš mi čas? Vlastne. Môžeme sme dať ďalší série, víš co? No. Ale co bych asi udial? Přemýšlel jsem nad tím. A asi bychom trošku urychlili konec našeho klasického survivalu, co ty na to? Říkáme vysvobození sendu, large biomes jako survival, tak bych tady to možná urychlil a ukončil, co ty na to? Možná. Tak jako, co tam máme, farmy taky, takže... 3, 4, 5. 5 už? No. No. No tam hore to už půjdeme nějak potom... 5? Asi těch 5 by som už, těch 5 by som se už držal asi. OK. 2, 3, 4, 5. Myslím, že takhle nějak to máme i tam. U těch prvních stromů, tý fontány. Ale tam sme asi dali všade trošku 4 a tam bolo asi všade 3 obrny. No. No. Sranda je ako v tom Minecrafte, tie FPS-ka proste skáču. No, no tak, je to vyčavé, no. Prostě některé hry prostě se drží tak prostě dejme tomu 70 až 90. Tak to tak prostě raz máš 150, potom máš 300. Tak ale teďka v 1.13 by se to myslím měl nějak opravit. Ta 1.13 by to měla opravit. Jsou první snapshoty na to. Mají si skoukal. Update, ne? Ocean update je také, že budou... Jo, to až na 14. To je až na aeroplánovaná, teďka už vychází snapshoty na 13. Tam sice nejsou žádný změny, ale... A jo, je tam vlastně změna. Víš jaká? Ne. Barevný tlačítka, pressure platey, cedulky... Ne, cedulky ne. Nebo jo? To nevím. Ale trapdory tam jsou. Prostě podle toho dřeva, ze kterého to je. To je asi tak. Cedulky by mohly být. Třeba přijdou ještě. Ještě není ukončený. Ještě budu vycházet napřed na to. Poslední myslím vyšel nějak předevčírem. Kolik teďka? Zase 5? Jo, 4 už. Na 3, 4, 5. Pět. Oh. Tak víte, co asi máš mít? Co? Co ti mám půjdu učit jako? Mě to zajímá. Pojdej světce. Tak umíte něco? No čo, tak... No je tak třeba za měsíc o Vánoce, tak těšíš se? Teraz bylo ticho, teraz prostě bude něco čelím, tak to téma, že... Tak já jsem hodil téma, budou Vánoce, těšíš se? No. Už máš na ty dárky koupený? Zatím ne. Já my už jsme v pracích. Aby nám to vůbec vyšlo, aby jsme se vůbec vešli. Tak já mám rád ještě dost vysoká cedu. Ach,
No já už mám tady takhle. Teď mám hlavu v mracích. No ještě ne. Tady teďka mám hlavu v mracích já. Podívej. Tak to možná pověsí, já těž nastavím kolo přejít. Teraz mám těž hlavu. A to na ty 128 se. Já to mám až... Já to mám na stovky, na 100% mraky, takže to se máš hlavu. Takže tam je vlastně... A když máš na 100, tak to je myslím tak na ty 250 se mravky, takže... No ano, abychom se totiž vůbec vešli ještě. Až na jedno nežící, že jsme na 250 se ještě nám trošku chybí. To je bylo nepříjemný. Tak ten strom bude zrezaný. Co teď? Abo bychom ho ukončili takto a polka by byla někde spadnutá na země, aby jsme to dostávali. A to snad nejdeme. No, doufám. Doufám. Tak kolik tady je? 125. 2, 3, 4, 5. Uf, dobrý, tohle je bůk. Myslím, že se nám rozpadla půlka stromu. No. Tak to si myslím, že jsem mohl jíst, když tak to pokračuje. Dobře, tak vytyčíme se, jak to pojede. Tak počkej, jak já pojedu naproti a schválně, kde se potkáme, čekej zatím. To mám na stejno. Ještě bude stavení. 3, 4, 5. A to ještě je tak... Je to z trajdu, takže ještě nebe vrstě asi to jde. Dobrý, no, dva, tři, čtyři, pět. Dva, tři, čtyři, pět. Jaký má to samý tak? Jedna, dva, čtyři, pět. Ty vole. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Uff. 1, 2, 3, 4, 5. To je to nevysoký. Ty ty mraky, jak jsou tohle pod náma. 1, 2, 3, 4, 5. Ještě kousíček, jak už máme úroveň? 169, dobrý, vyjde to. Ne, buď jsem to robil, co já, nebo ty, ale nevychází. Co ti nevychází? Tak se to má jedno vyšší. No, v tom problém nevidím. Já to dělám pět? Možná jsem byl blížší. Já to mám pět? To bych nějaké počítej. To si dal jedno věc. Jo, tak to dáme. Tak, naštěstí to není tolik. A, dva, tři, čtyři, pět. Tři. A, dva, tři, čtyři, pět. Jo, teď jsme na stejná. A teď už se pohledně potkáme, si myslím. Dva, tři, čtyři, pět. Počka. Ne, no, čtyři, pět. Takhle dobrý vyjde to, ale teda... No, dva, čtyři, čekej. Jo, dobrý pět. A... Dva. Dva, tři. Co ty na to? No to ještě víc? No, to prostě se bude potom uvidíme. Okej. Okay. Tak dobře, jak to jsme měli, tak uděláme ještě ty další dvě.
když tak vydrž. Já to jenom obnovím ten čas a... Jaká ti půjdu pomoct. To taky ti nějak tak učí. No, poslední. A tě hnedka půjdu pomoct jenom. Potřeba obnovit ten čas. Načítej. Hop. Jak je to tam tak učí? Není. Tak, dobrý, čas máme obnovený, takže už ti jdu pomoct zase. A máme natočeno přes 35 minut, tak. Musím jich to pomaličku i končil, ne? No. Budeme pokračovat zase v příštím díle. Což je takhle od zhora? Zrať aspoň uvidím. Jo. Tak, tohle je hotový. Kaž, já se na to pojádám. Stranu. Tyjo, to vypadá Camp Stable Building. Možná bych trošku zvýšil ten vršek, protože je tam takový nevýrazný. Kaž 3. Ta špička úplně. Počkej, já se pojádám ze spoda. A hodně kaž z dálky. Já si, víš, odkud se podívám? Z baru. Zase. Baru se podám, říkám dálky. A vypnu si mraky. To jsou kauc. Tady. Ty kráso. No. Počkej se. Pojď k baru. Pěkný, ne? Pojď si dáme miniaturu. Jasně. Zapnu šejdry, ne? Jaký máš šejdry? Tak tam se uskyně. Na screen stačí. Jasně, tak. Počkej, já si možná vypnu mraky a taky si dám screen. Ať mám. Můžem? Myslím, že vypnu mraky. Počkej, jsem to musím načítat ten strom. Dobro. Můžem? Tak já mám screen, ještě taky si udělám screen. Tak, já mám dva screeny. A jo, mám. OK, tak jo. Vypadá to pěkně, ne? No. Já bych to takhle nechal ten strom, akorát to doděláme. Tak to ani nevypadá, že nám toho chybí hodně. Z té dálky, a když se k tomu pláš blíž, to tak zjistíš, že nám toho chybí ještě mrtvý. Tak. Ještě byla sranda, seria. Povídám. Hrát survival na této mapě. To je ono. Mohli bychom. Prostě dát si nějaké základné suroviny a prostě hrát. A ne, já tady tu mapu mám prostě splenou s let's build. Veď hej, no tak, tak prosím na serii a prostě na jednom serveru, jak nevím. Prostě let's build by byl let's build, jen prostě druhá série, no. Tato mapa je to prostě a no survival zahřít na tu trochu. A nevím. Právě už se za kterým hrajeme nostalgická hudba, co jít si přát? Jen tam jdu vyplnit tu špičku, to se mi nelíbí, ten jeden blok.
to taky je. Ještě uděláme trošku embol. Tak si to už okamžu. OK. Můžeme se ještě na něco podívat. Tady se mi něco nezdálo, na tom přístavu. Už to dělá, už by se to tady zase chytlo. Naštěstí ne. No, to se říkal posledně taky. Tak teď tam ještě bodr. Možná je to tak divně. No. Někdy jsme tady vlastně chtěli ty lodě, co? Až dokončíme stan. V tom přístavu. To už bude jiný projekt. To, že jsme říkali, že to dáme jako další, co si vzpomněl. No to je jedno, dokončíme strom a můžeme se vrhnout na lodě. No. To je to tady ještě od roku 2015. Projekt. Tak to ukončíme. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte hodnotit, rádi s vaším hodnocením přečteme, pokud si něco pokazí, měli jste po celou dobu mého videa, tak jdu v pohled, mohli jste si užívat šedry a volnící se listy. Tak jo, no, příští díl tady zase budeme pokračovat, když to dobře půjde, tak to možná i dokončíme už. Tak jo, no a zase teda někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj! Čus.